Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu z Gothica 2. V poslední díle jsme tady... Hey, where do you come from? Have you just come from the castle? Zlikvidovali pár chňapavců, aby jsme zvedli morálku lidí v tom kempu. A natěžili tady jenom dvě bedny, což je šíleně málo. Nicméně, ještě jsem tady úplně neskončil a v dnešním díle toho chci stihnout opravdu hodně a doufám, že to stihnu. Takže jo, přicházím z radu, proč? Yes, I come from the castle. Why? What's the situation there? No better than here. The orcs are still there, if that's what you mean. Damn, you're not safe anywhere. I'll tell you something. If I weren't scared shitless, I'd just beat it out of here. Sorry, to musím. Prostě jako, jo. What are you doing here anyway? I'm the general dog's body here. Schlep stuff around, keep an eye on the snappers. Bill got here, Bill got there. Yeah, I should have just stayed home with my old lady. Wasn't any different there, but at least there was something decent to eat. Now I'm all that remains of the men-at-arms that were assigned to Fadjith. How was I to know that this expedition wasn't gonna make it back? My pal Olaf made himself scarce. Maybe he pulled it off. Z nějakého důvodu mám pocit, že Olaf to asi nepřežil. Tak to je ten trestanec, truhličku jsem vybíral. Trestanec, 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 takže ty nás nezajímají, tak jsem krásně prošel kotlíkem. Jergan, to mi něco říká. Je to něco, válí se něco, neválí se nic. What are you doing here? I'm a scout. I roam the country. But all those snappers haven't made it easy for me. It's a good time to land a few trophies, provided you know what you're doing. To už by ale chtělo naučit získávat nějaký trofeje. Can you teach me how to do that? I can show you how to pull the claws off those things once they're dead. Tak jo. Show me how to pull claws. The important thing is to remove the claws with a jerk. Don't be too hesitant. Don't go poking with a blade. You don't only pull the claws from snappers that way, but also from lizards and shadow beasts. What do I need to know about this area? If you want to live, go back to wherever you came from. The Greenhides have laid siege to the castle for weeks now, and those dragons are hiding out somewhere too. The entire Valley of Mines is teeming with orcs. No matter where you're headed, this won't be a picnic. No to každopádně. Kolik mi to sebralo bodů? 3 body! No nevadí, ale aspoň můžu něco takhle brát. May Inas be with you. Do you bring news from the castle? Are reinforcements coming soon? No. I come to bring news, but to get news. Then speak to Fadjith. He's in command here, but if you have news from the castle, then let me know. About the news. Yeah. What? It's still besieged by the orcs, and also still open to the dragon's attacks. Oh, damn. I hope the boys will hold out. Listen, a friend of mine is in the castle. His name is Udar. And we've known each other a long time and fought a lot of battles side by side. I want you to take him this ring. He's to keep it safe for me. Tell him I'll get it when I come back. Jo, žádný problém. No problem. When I get to the castle, I'll give the ring to Udar. Good. The magic of the ring will give Udar new strength. Hey, and tell him that I'll get it back from him. OK. Já ho nebudu si ani nasazovat, ale... Já vlastně ani nevím, co umí, reálně. Životní energie plus 20. To jako není špatný. Řekneme se, jestli tady se něco neválí. Tady si mi občas... Mizí, objevuje kamení, koukám. Fet, jo, to je ten, jak říká, že je troska. Hey. Are you all right? The snappers seem to have pulled back, but that doesn't mean anything. They'll come back, or the wolves, or the lizards, or the orcs, and sooner or later, they'll get us and feed on our dead bodies. Yep, přesně tak. Ale to je prostě hey, úděl. You. Zkušenosti se hodí. A prachy konec konců taky.
Tak, tím je hotový tenhle ten kemp. Já bych se chtěl podívat ke Xardosovo věži, přesně řečeno do ní. Teď se absolutně ale nejsem jistý, jestli to stráží pořád ještě démon a je třeba udělat znovu zkoušku golemů. Reálně prostě nevím. Ale teda vás božin, ji posledně nesebral, jo, já jsem nebyl tak daleko. Stejně jako jsem se chtěl podívat, můžu plavat, dobrý. K té Beliarovo svatyni. A chci schválně zkusit, jestli mi ta svatyně něco dá. Aha, dobře. Takže tudy má ne. Tak, výborně. Hele! Poklad. Svitek měšec, paráda. Třetí sekera. OK. Beliarova svatyně. Víte co? Čekneme to. Uvidíme, co to udělá. Modlitba. Víte co? Obětujeme jeden bod many, schválně, co mi to dá. 250, wow. Jo, teď už mi bude jenom děkovat. Já vím, že mana je cená, ale to si můžu koupit zase u Jinosovo svatyně, takže... Za život už jim dává taky nějaký XP nebo něco, tak já si to fakt už nepamatuju pořádně, co to dává. Jo, určitě byste to dalo najít. A nebo klidně, jestli chcete, napište mi do komentářů, co dává jaká svatyně při obětování čeho, určitě to budete vidět líp než já. To je takový místečko, kde úplně to smrdí pokladem. Bohužel ale málo, takže nic. Škoda, za pokus to stálo. Slyším gobliny. Ty ale ještě řešit nebudu, tohle je ten průsmyk, podíváme se první sem. Tady vidím akorát zatím houbu. A tmavou houbu, určitě vzít. Protýkám, tohle cestičku si nevybavuju. Takže reálně nevím, kam vede. Ohnivá ještěrka, aha. Takže tam určitě nepůjdu. Jo, tady se to jenom stáčí dolů. Tady by mohly být nějaký kytky. Vypadá to, že nic moc. Tam by vzadu mohl být taky nějaký poklad. A něco tam asi i vidím. Vypadá to, že to není ani hlídaný. No jasně, žihadlo. Křídla berem. Prsten, luk. A nějaký šípy, tak se podíváme, co je to za luk. Co je to za prsten, v první řadě asi, co je to za prsten. Kamenný kůže jsem měl, hrubý síly jsem měl, tenhle jsem taky měl, dřevěný kůže, aha. Dřevěná zábrana, tak nic, tak ten byl trošku... Nepočkat, to je prsten obratnosti. Nepochybně. Wow. To je dobré. A luk byl klasický luk, dobře. Ale jo, jako za to to stálo určitě. Já vím, že to vypadá, že chci natahovat gameplay, ale jako jo, já jsem zvědavý člověk. Rád proskoumám, jako Gothic je o proskoumávání ve finále, takže jako v pořádku. Tady teda poběhám pár těch goblinů. Doufám, že to nejsou kostlivci, ale neměli by být. Ta věž tady je malinko jiná, nebo vypadá jinak, než vypadala v jedničce. Vidím démon, slyším démona. Kostlivec. Ale moment, možná jenom jeden. Zkusíme, sejmnu si to na úplně krásném místě. Vydá.
Z něj máme kost a nějaký něco, to se nepostřeh popravdě. Takže jo, je tam démon. Blbý na tom je, že jich slyším víc. A oni budou asi už tak vejš. Což znamená, že toto můžu krásně vygrabovat. Takže tohle je svitek vyvolání kostlivce. Ten je fajn. Zlatý náhrdelník. Oh. Dělá to něco jako, že to něco... Ne, nedělá. Goblení kost. Lektvar. A velmi dobrý lektvar. Já mi připomnělo, že bych si taky mohl trošku zase něco málo pojíst. Abych se doplnil, protože jestli to na mě něco vyběhne, tak... To nechci úplně riskovat. Ale ten démon by je přece měl Víš, on... No, to jsou Xardasovo, no. To je pak těžký. Tak, tady už by nemělo být nic. Podíváme se tedy sem. Tady je truhlička. Pravá, levá, levá, pravá. To bylo moc jednoduchý. No, taky to lud tomu odpovídá. Ale v pořádku. V pořádku. Já jsem šťastný za to, co mám. A teď nastane asi ta složitější fáze, protože těch goblinů já tam vážně slyším reálně víc. Schodiště je teda trošku jiný než bylo. Je jinde než bylo. A hlavně to původně asi ani nebylo. Wow! Tohle jsem reálně nečekal. Safe, určitě. Takhle chudák neměl absolutní šanci. Tak, velký klacek. Dobře, tamhle je teda démon. Ten to hlídá dole. Skočím ještě schválně nahoru se podívat. Než tam skočím, jakoby k němu, uvidíme, zkusíme ještě tak zabít, pokud mi to teda umožní. Tak, tady už to dál nevede, slyším další gobliny. Při nejmenším goblina, tady by měl být, ne, není. Jsem čekal, že tu by byl jarovo slatyně. Au. Tak ne. Kostlivci jsou moc tuzí. Dobře. Chce to nějaký silnější kalibr. Zkusím, jestli by to dokázal zabít skřetí pes. To mi zní docela jako plán, tak uvidíme. Tak, držte mi palce. Jako reálně fakt jsem zvědavý, nevím. Jo, někde jsem to moc neskoušel. Já jsem pomalej. Neutíkej. Dobře, takže skřetí pes je slabý. Na dva kostlivce. Zkusíme něco jiného. Zkusíme... Čihavec je slabý. Goloma bychom si chtěl šetřit, ale goblinní kostlivec by mohl odvést jejich pozornost. A mohlo by mi to dát šanci. Kde ho mám? Aha, tak goblinní kostlivec mi někam zmizel. Takže uděláme to ještě jednou. A zkusíme ještě ta kombinaci. Goblinní kostlivec a skřetí
pes. Tím pádem se tedy odstraníme plusnek, takže bude 8-9. A savenu si to určitě teda. Tak. Save. Výborně. A skřetí pes. Gobline, snaž se. Gobline, snaž se víc. Ne. Tak, tudy cesta taky nevede. Takže gobliny úplně k ničemu. Skřetí pes to má jen tak tak, anebo jsem jenom neměl kliku. Dobře, takže zkusíme to ještě jednou. Tak ještě jednou jsem opět propad. Dobře. A skřetí pes. Gobline, snaž se trošku. Aha, tak to asi nepůjde. Oni jsou moc silní. Moment, já jsem blbec. Já jsem absolutní blbec. Protože mám tady tohle. Ještě jednou. To jsem vyplitval jeden svitek. To jsem vyplitval úplně zbytečně. Tak já. Dobře. Save. Tak. Tak, super. Tohle to přežít. Výtečně. Nothing there. Jo, já se nahoře potom nějak dohýlím, to je pohoda. Nothing. Kostlivce, super, oni jsou teda silný jako prase, jen tak mimochodem. A hlavně, co tu máme? Černá ruda. Oh. Svitek, tak jsme to vrátili aspoň zpátky, aspoň ten jeden. Runovej kámen. Na Xardasovu věž. Což se sakra hodí. Dávného démona, oh. To se opravdu hodí. Pulpit, to je ten, co tady studoval Xardas pořád. Máme tu něco nového? Ne. Ne. To je prostě, to může akorát číst. Škoda. Chci jídlo. Jídlo je vejš. Houbičky, máme nějaký? Máme houbičky, takže zlabeme houbičky. Jako dokud mi přidávají, tak zatím se budu snažit jíst ideálně tohle. Protože lektvaru mi přijde přinejmenším škoda. Takže save. A ještě jsem řekl ten druhý pulpit, jestli náhodou tam nebude něco zajímavého. Ne, není. OK, tak jdeme se ještě podívat k tomu démonovi dolů. Tam mě zajímalo, jestli je nepřátelský nebo co s ním jak je. Když tak ten skřetí pes by na něj teoreticky mohl stačit, když uvidíme. On teda asi nebude úplně jednoduchý, to si vůbec nedělám iluze. A správně si nedělám iluze. Když to vezmu. Tak. Výtečně. On by se těž neměl dostat ven. Tak, to moc tam moc nezabírá, to je slabý. Ale no tak. Luk.
Hele, ono mu to ale ubírá, takže já zkusím fakt zbít. Já vím, že to bude trvat věčnost. No hlavně ten dech takhle nepoužije na mě. Já potřebuji být relativně blízko, abych na ní vůbec dosáhl. Dobrý, s dechem na mě nedosáhne, to je fajn. Bohužel stres se trefuje docela málo, to mě mrzí. Otázka, jestli tady třeba máme vůbec nějaký útoční kouzlo, jakože útoční kouzlo. Abych to trošku zrychlil. Ledový blok je k ničemu v tomto případě, ohnivý déšť, to je mi škoda to plácat. Vyvolávat něco, aby to bylo... Mi přijde taky docela škoda, no, nedá se nic dělat. O to prostě jdeme likvidovat postupně. Postupně takhle. Bude to sice trvat díl, ale co se dá dělat? Říkám, výhoda je, že on se nedostane ven. A pokud já se nedostanu k němu dostatečně blízko, tak jsem v pohodě. Výborně. Ještě chvilku budem v půlce. Pak mi dojdou šípy. Ale nutno říct, že se snaží. Je pravda, že já se docela obávám toho, že kdybych použil ten teleport, tak mě to přesune právě sem a ne nahoru, takže to by byl reálně fakt velký problém. Takže ten demon prostě musí zemřít. Tak, už má tak třetinu, teď se docela trefu, nechci to zakřiknout. Tak, jde to po milimetrech, ale jde to. Je to zhruba asi stejná obtížnost jako orkové, koukám. Na druhou stranu šípů si můžu pořídit relativně hodně, jo, takže to je taky pořád v klidu. Na druhou stranu nic mi de facto nebrání opustit hornický údolí a když tak si doplnit zásoby do města. Dokonce mám vlastně teleport k tomu průsmyku, což je ještě o to jednodušší. Výborně, už má tak pětinu odhadem. No pojď. Já se k němu bojím přiblížit trošku víc. Ještě kousek. Chtěl by to nějaký kritický zásah už. Přece jenom. Zkusíme ještě malinkatý kousíček. Občas se koukám, trefuju pěkně blbě. Já bych kousek poodlítnout, aby si mi znova ukázal, kolik má životu. Výtečně. O, lektory Mady Pryskyřice, no to se vyplatí. Tak, tady si určitě vezmu meč, protože furt tady slyším goblinního koslivce. Tady je, hajzlík malej. Ale ne, ne. Takhle snadno, jednoduše a rychle, jo. Aha, tak ještě jeden. Safe. Je paráda, že jdu po jednom. A tak to jsem právě zakřik. Ale koukám, že ti goblení kostlivci nejsou už takovej problém, jako bejvávali. A nebo se mi to zdá? Nothing there. Každopádně, truhlička, yes. Výtečně. Podívám se schválně, kolik mi zůstalo šípů. To mě reálně zajímalo. Šípů mi zbylo 93 plus 17 ohnivých. Jako není to tak hrozný. Paladinský meč s hero. Wow. Postýlka, yes. Takže jo, máme snadno kde se tady vyspat. Hornický modulí. Jsem za tohle se už tuším, není moc možný se dostat. Jo, určitě mě to vyhodí tady. Ta runa. Naprosto úplně jasně. Mistrovský meč, ano. Tak máme tu, že třetí, tak mimochodem.
Ale ne, já jsem rád, že mám o té kasy, já jsem splnil quest pro Andrého a je to takový v pohodě, to je dobrý. Kobelního kostivce jsem vybíral, to je dobrý. Tady máme něco, nevidím nic. Tady by něco mohlo být, zlatý talíř, wow. A lektvar, a lahvička. Všechno berem. Tak, tohle byla Xardasova věž. To jsem docela rád, že ji mám hotovou. Určitě si to zaslouží safe, samozřejmě. A možná asi i tvrdej. Když dáme... Xardasova věž. zkusím se ještě podívat průsmykem, než půjdu do toho posledního dolu. To je jenom čistě ze zvědavosti. Teoreticky myslím si, že tam ti golemové budou pořád. Otázka... moment. Haha. Tohle úplně vypadá, jako by někdo chtěl... abych se podíval nahoru. A vypadá to, že jo, protože jsou tady potvory. Takže tohle to mě zajímá. To skoro vypadá, jako by tu mohlo být někde nějaký Lutendo. Tady to vede někam. Vypadá to, že ne. Dobře, tak je to jenom nějaký místečko. Ale jo, dobře za něj, pohoda. Já jsem šťastný. Já jsem šťastný a spokojený. Dobře, varianta, doufám, že tady nebudou golemové. Jo, nebudu, protože tady není nic. Aha, šněpavčí bílý, dobře. Cesta je teda zavalena. No pro mě o to jednodušší, protože tím pádem jdu teda přímo, koukám levitující pochodeň, přímo k tomu dolu, který tam je. Tam nejpohodlnější cesta patrně asi povede vážně tudy mám. Jo, teoreticky jo. Potvory by to neměly být nějak moc žádný. Nevidím dokonce ani žádný kytky. Tady jsem to vlastně posledně vymlátil. Takže jdeme vymlátit červy a zjistíme, co je z poslední výprvu. Teda zjistíme, jsme zjistili posledně od Diega. Ale i tak. Jo, to je druhá cesta toho... tím průsmykem. Já tam ještě teda půjdu na ten konec, protože tam bych hádal, že by taky mohl být nějaký loot. A každý loot je fajn. Každý. Čistě teoreticky? Ten je kamenej, že jo? Mě totiž napadla jedna věc, já si to savenu a vyzkouším. Jestli dokáže kamennýho golema zabít kamenej golem. A já tady shodou okolností jeden svitek kamennýho golema mám. Já už bojuji mezi sebou, výborně. Blbý na tom je, že já nevím, který je ten můj. Jeden zjevně vyhrává. A buď mě bude chtít napadnout, nebo ne. Počkat, tebe vyvolaný. Ne, ale jinak, jo, on ho dokáže zabít. Takže znova. To jsem nechtěl, chtěl jsem vyvolat kamenný golema. On ho fakt dokáže zabít. To je skvělý. Tak já jsem teda blbec, jo. Au. Dobře, tak ještě jednou, já si to musím fakt uložit. V lepší pozici.
Tohle je blbý. Tohle jako zdržuje. Kamenej golem. Na osmičku, šup jsem s ním, save. No. Jak jsem to udělal posledně? To není možný. No, určitě jdu blíž. Určitě se budeme muset. Tak, už by to mělo být v pohodě. Tak, golem můj, braň mě. Jo, vyvolaný golem, kamenný golem, už to vidím. Výborně. Výborně. Nothing there. Bohužel v něm nic není, ale výborně. To se zaslouží save. Ten druhý svitek si nechám, ten mám připravený na jednu konkrétní věc. Jo. Tady je stará Xerdasovo, víš, tam je taky ještě docela láká. Já se jenom podívám, jak moc je to tady chráněný. A vypadá to, že vůbec. Takže do starých Xerdasovo věže se podíváme v příštím díle. Já využiju toho, že tady ještě mám golema. A skočíme tedy, teď už definitivně, dá se, aha, tak už ne, tak, ups, já jsem čekal, že tam bude šikminka, já jsem byl jinde, než jsem myslel, že jsem, dobrý, nicméně, sivnutý to mám, paráda, tady teda bohužel fakt nic není. A dokud mám golema, tak bych to viděl tak, že bych tady šel vymlátit ty červíky. On tady ještě chvilku snad vydrží. Safe. Ale spadnul jsem docela dobře. Aha, tak golem se dostal v tu úžasnou chvíli. Takže tím pádem nemusím na nic moc čekat. Tak dobře, já tady utnu rovnou toho trestance, protože pak už bych si ho taky nemusel všimnout. OK, pozbíráme to teda tady, co tady je. Paladin, no moc to nemá, chudák. Tyjo. Kostlivce, no těch tady bude asi hodně. Bych tak očekával. Nevadí, vem to z jedné strany. Třeba z týhle zase levitující trám. Vozíček. Měšec. Já mít rád měšce. Jo, to je jeden z důvodů, proč jsem ani nechtěl od Miltona přispět. Jednak protože Milton je opravdu můj oblíbený char a fakt jako ho nechci obírat prostě o nic, protože to je prostě, to je... Já ho mám prostě rád, jako to je fajn týpek. A hlavně prachy fakt nejsou problém. Takže paladina oberem taky. No toho nic moc nemá. Ježiš, ten alt je tak výborný, to je super. To mě baví. Fakt to mě baví. Hrouda rudy. Jo, aha. Tak a nadešla ta pravá chvíle na paladinovo světlo. To je ta runa, kterou jsem sebral. Ona teda taková trošku domodrá. Mně osobně přijde lepší klasický světlo, protože je takový jakoby bělejší, čistší a nebolí mi z něj oči. Z toho paladinského, kdybych do toho koukal dlouho, tak asi by mi to začalo být nepříjemný. Pravá, pravá, to byla hodně jednoduchá kombinace. Nicméně je to runa, která je zadarmo a prostě dá se používat permanentně. A jako jo, má hezký design. Mně se líbí prostě. Říkám, byl by se na to koukal, když by se na to koukalo dlouho, ale takhle je fajn. Tak, tmavou houbu vidím, nechtěl jsem původně načíst chvilku. Tak, výborně. To bylo to jednodušší místo. Tak, teď kopujeme na to těžší. Proč ty, já jsem zapomněl, že mám něco jiného v ruce. Hej, kam jdeš? Červe?
Červe. Červe. Hajzlíku. Hajzlíku. Co se o sobě myslíš? Myslíš, že utečeš smrti? Neutečeš. Přesně takhle neutečeš smrti. Tak. A ono jich bude víc. Akorát tady jsem ho tady trošku nečekal. Jako čekal, ale nečekal. Víte, jak to myslím. Tak, důlní červ. Bohužel jich tady víc. Což je blbý! To je reálně problém. Já to zkusím nějak tady, aby mě ideálně neobklíčili. Dobře, další, ostatní to vzdali, to je fajn. A já se tady teda fofermu zdravím. Zkusíme to ještě jednou a lépe. Prostě oni rádi dolujou na těch paladinech, jako zjevně, a trestancích. Nothing there. Tak, další. Ale že tenhle z těch prostě pár důlních červů zlikviduje takovýhle množství jako lidí, to je trošku smutné. Ale jablíčko. Jablíčko rovno s labem. Protože proč neměšec? Tak, tu tady se sem provalili a to jsou všechno oni. Tam by byl úplně ideální stav, kdybych měl ještě dostatek ohnivých bouří a já se obávám, že nemám žádnou. Mám jen ohnivý déšť. Ale ohnivý déšť je slabý na tohle. Mně asi nezbude nic jiného, než je tak nějak vylákat někoho třeba lukem. A pověř se mě vylákat, jakože vylákat. Jo, ale dej hodně. To je blbý. To je blbý. A on se vrátil. Ne, on se seknul. Dobře. Tak dáme nějaký houbičky, klasika. A zkusíme teda klasika look hold. Uvidíme, co to udělá. Už se začnu zdrhat. On jen to teda nic moc nedělá, koukám. Výborně. Vypadá to, že ten už půjde sám. No nejde, ale dobrý. Já jsme si to vypořádali docela rychle naštěstí. Takže jedny kusadla, druhý kusadla. A pokračujem. Na druhou stranu, když jsou dva pryč, tak je to o to jednodušší. Kolik jich tam je? To je otázka. Dva. Jako šance tady je. No tak ne. Když budu opatrný, tak to dám. Ano, byl jsem opatrný, výborně. Takže máme tady světlo opět, protože to potřebujem. Ne, reálně, tady jinak prostě šílená tma. Tak, Silvestro. No jo, zpráva od Silvestra, tu se na to určitě podíváme. No, statečný paladin, ale co mu to bylo platný. Zpráva od Silvestra. Od královského paladina Silvestra, tak nás čeká další den plný kutání. Dnes se chceme probourat skrze zeď a prodolovat se hlouběji do kamene. Trápí mě ale jakési neblahé tušení, takže si radši všechnu rudu někam schovám. Diego to tady jako jediný z nás zná. Musím mu věřit. Určitě ty bedny ukryje někam do bezpečí, ale nedovolím, aby to udělal sám. Rudu musíme ochránit za každou cenu. A tak se s ním posílám ještě další dva rytíře.
Ať žije král, Silvestro. Jo, no, i takhle končívají lidi. Lektvar, to mě teda zajímalo, je tady svitek léčení. Každopádně tohle to není konec jeskyně, jestli jste si mysleli, že jo, tak jako definitivně ne. Užijem tady kouzlo, abych se uzdravil. Protože já líný být. A já si asi možná radši vezmu do ruky luk. Jo, válečník. Ale už o mě ví, takže je to dobrý. Neví o mě klasický důlní červ. Což nevadí, to je v pořádku. Nový level, yes! Výtečně, to je úplně super. Já mám hrozně rád nový levely. Tak, falečník by měl být sám už tyto teoreticky. Vypadá to, že jo, to je konec, jo. Válečníků jsme pár zabili. Takže to by neměl být takový problém. Ano. Černá perla, mimochodem to je velmi důležitá věc. Skřínka, určitě berem. Tady vidím, že se blízká nějaký svitek. Ohnivé bouře, to by se mi hodila před chvílí. Kost kostlivce, tady jsou nějaký vajíčka, ale ty už jsou vylíhnutý. A tím je hotovej poslední důl. Ale když už jsem tady, tak ještě než se podíváme do hradu, bych to viděl tak, že já si mrknu, jestli jde ta skřínka otevřít, ona asi nepůjde, ale jo, mě se může vlastně pootvírat. No, šup. Výborně, tohle je ten neblečný tabák. Tohle jsou malý měšce, já už jsem jich tady pozbíral docela hodně. Jak vidíte, už zase má 3000 goldů, jako to je prostě sranda. A to je Kavalornová. Na tom vysí štítek se jmenuje Kavalorn, a kus rudy se nalézá uvnitř. Hrodu rudy. Zápis z deníku. Moment. Jo, takže až na ně natrefím, tak mu dám tu rudu. Dobře. Já jsem ale chtěl původně udělat něco jiného. Já jsem se chtěl portnout do Xardosovo věže. Což jest tady. Tam je postel. Hele, tak mě to portne sem, to je dobrý. Ale hlavně je tu postel, takže já se vyspím. Tím se doplním. Jo, je to pravda. A další díl bych začal tím, že bych se podíval do starých Xardosovo věže. Ono tam sice sebe furné mrtváku, ale aspoň uvidíme, jak to tam vypadá, takže jo, na to se docela těším. A možná bych to tady asi tím pádem ukončil. Takže jo, jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte palec nahoru, jestli nemáte, určitě dejte odběr, určitě dál pište do komentářů a někdy příště.